Spousta lidí má pocit, že potřebuje si najmout třeba jako agenturu, protože nemá čas na to tvořit ten content, nevědí jak, nevědí, co s tím mají dělat, ale ve spoustě případů, když jsi OSVČ nebo malá firma, prostě ti nedává smysl si platit agenturu. Proč by si platil agentuře 30-50 tisíc, já vlastně ani nevím, kolik pořád ty velké agentury stojí upřímně. Ale jako pokud nejseš obrovský nějaký korporát, tak za mě to nedává smysl. Na jednu stranu, i když jsi korporát, tak je vlastně jednodušší si najmout člověka do té firmy, který ti ty socky bude dělat. Ale každopádně, když jsi malý OSVČ nebo malá firma nebo prostě kdokoliv, tak si zvládneš ty socky dělat sám. Jakože já už za tu dobu, co tvořím content, vím jakoby formuly nebo jakoby šablonu, jak to celý dělat, aby si ti k tomu stačil telefon, maximálně mikrofony, protože ty prostě té kvalitě přidávají, když třeba tohle video je bez mikrofonu, a jenom přijít na to a odemknout si v té hlavě, že to jde, a zjistit, jak to dělat a jak to dělat efektivně. Protože já jsem třeba vybudoval tenhle profil, který má za 6 dní 1100 sledujících a celková doba té tvorby je tam 18 příspěvků nebo 18 reelsek. Mi zabralo podle mě třeba 1,25 hodiny. Tak ještě máš pocit, že to nezvládneš?